Ahoj, já jsem Rin, vítám vás u dalšího 6. dílu Učím youtubery znakový jazyk. Dneska tu mám vzácného hosta Adolfína. Nazdar. Nazdar, Adolfína. Ty jsi Max? Ano. A ty jsi hluchej nebo blbej? Hluchej. Je mi to úplně jedno, tak pojďme se učit. Jdi nahoru do těch dveří a naraž do nich. Dobro. Ančoj, pracuj. Damčeno. Řekl jsem narazit. Narážím. Musíš tam narážit hlavou, ale. Jo, takhle. Lepší, perfektní. Dneska tu přivítáme hosta DJ Rocktára, alias Adolfín. Ahoj. Čau, ahoj. Ahoj, ahoj. Maxi, mě úplně nadchlo, když jsem viděl, jak jsi dělal za kovou řečí tracky Adolfína. Ano. Hrozně mě to oslovilo a z toho důvodu jsem ti potom napsal, ano, že bych se chtěl taky naučit nějakou znakovou řeč. Ano. Jak dlouho se učí znaková řeč? Já se to umím od malička, protože mám v rodině člověka, který úplně neslyší. Aha. Jo, je to moje sestra a už od malička i babička byla neslyší, takže to mám v rodině. Jo, jo. Tak proto jsem si to říkám, jo, je to dobrý content na YouTube, tak to udělám, bude to pecka. Hele, a je to o tom, že opravdu každý jazyk jiný země má svůj vlastní znakový ano, jazyk? Ano, má svůj znakový jazyk, každá země má svůj znakový jazyk. A existuje nějaký univerzální znakový jazyk? Mezinárodní. Mezinárodní existuje? Mezinárodní existuje a to je celosvětově. To je celosvětově, dobře. A ty bez toho přístroje bys neslyšel nic, ale ten přístroj ti dává možnost toho, abys mi rozuměl, nebo ano, odezíráš? Ano, přesně tak, já odezírám hrtu. Aha. Jo, nebo je ten přístroj, já si jako, proto sedíš vedle mě, na pravé straně, abych tě slyšel líp. Dobře. Jo, kdybych si seděl vedle, tak je to enda. Dobře, tak já teďka budu jenom otvírat pusu a uvidíme, jestli to funguje. Ani jestli to vyjde. Okay. Ahoj, nečum na mě. Je by to jedno. No, tak to umí. umí odezírat z rtu. To je dobrý. Kolik tě je? Mě 21. 21 let a chceš dělat youtubera? Ano. To je pěkný. Pomáháš i nějakým organizacím nebo plánuješ to? Pomáhám i dětským domovům, což znamená, že točíme videa ohledně se tak v dobré vůli. Aha. To je projekt, ve kterým prostě takzvaně darujeme prostě zboží, který ta nada se to nakoupí a já jako jim to promuju. To je pěkný, aby se o tom dozvěděli. To je hezký, protože to mi u youtuberů hrozně chybí, že mám pocit, že hrozně málo pomáhají. Jo, že všichni točí videa, streamujou, jak hrajou, ale chybí mi tam ještě vždycky jakoby to. Protože aby to bylo pravý ořechový. No a spíš jako, že to je takový ten bonus, že když ta společnost je ochotná sledovat jako ty youtubery, ano, tak ten youtuber by to té společnosti měl nějakým způsobem vracet. No. Právě. A já právě jsem se rozhodl tím, že i s režií a se stejným štábem si prostě budeme pomáhat tak lidem. Iž sám jsem handicap, vím jaký to je a prostě když to řekne sám člověk, který je handicap, tak lidi budou říkat wow. Hele, moje maminka vyrůstala na středním východě, uh-huh, a když žila v Kuwaitu, tak tam byla na diskotéce pro neslyšící, protože jí byl jeden neslyšící kluk. A hodně mi o tom vyprávěla a říkala mi, že tam byly hrozně jako nahlas spuštěný basy, aby ty lidi cítili tu hudbu a pak tam do rytmu blikalo světlo. Existují takovýhle mejdany v České republice? Existují, jsou prostě, to je málo kde to vidíš. Jo, proto bych tohle to chtěl vytvořit i pro ty neslyšící, aby mohli mít kam chodit na diskotéku, aby mohli s kým prostě si povídat, aby ty lidi se naučili aspoň něco málo. A myslíš, že je tady dost lidí, kteří by fakt přišli jako neslyšící na takové debaty? Určitě. Já bych nám škola, která je, kolik který jsou pro sluchové postižení, znám jich tady spoustu, i tiché kavárny. Jako je fakt šíleně moc těch lidí. To se mi hrozně líbí, protože já bych fakt chtěl na takovýhle mejdanu hrát. Musí to být úplně jiný zážitek i pro DJ a myslím si, že udělat takovýhle mejdan je dobrá věc, až skončí tato pandemie šílená, tak se na to budu soustředit, no, to se tě pak, když tak já budu rád, když si můžu klidně také s tím pomáhat, když budem spolupracovat společně, neděláme to problém. Dobře, tak to zní fajn, OK. OK. Uh,
mě by teda zajímalo, když jsem to udělal na tom TikToku, nečum na mě, mě by zajímalo jako tvoje reakce a i Adolfína reakce, jaká byla. Hele, já jsem to viděl první, Adolfín neumí scrollovat, protože ty ploutvičky mu nefungují na mobilu a já mu nechci koupit mobil, protože by pak furt volal a psal by nějakým štíkám. Hrozný prasa. Ale viděl jsem to já a hrozně se mi to líbilo. A nečekal jsem, že by někdo jakoby udělal video, že jako text nečum na mě a by fakt jako přidělal dost takový řeči. To znamená, tomu najednou rozumějí i neslyšící lidi. A já jsem to ukazoval Adolfínovi, tomu to bylo úplně jedno samozřejmě, že jo. A já jsem mu řekl, že by mu to nemělo být úplně jedno a že bychom tím měli zkusit napsat a sejít se, protože pak jsem viděl, že jako vyučuješ znakovou řeč. Myslím si, že Adolfín by se měl naučit trošku znakovou řeč, že to je jako dobrý nápad. A já se chci taky určitě naučit nějaký věci, protože já jediný, co umím, je bullshit. Takhle nejde. Nic jiného neumím. A proto jsme tě oslovili. Fakt mě to jako, mile mě to potěšilo, že jsem si říkal, že i tohle stojí lidem dát do znakový řeči a ukázat to neslyšící. No, protože jelikož, když to vezmeš, já jsem tohle můj vlastně sen, jo, jako pomáhat lidem a pomáhat lidem těm, který blbě slyšejí a který prostě nedokážou prostě ani mluvit. Jo, proto se snažím pomáhat lidem a říct, hele, naučím vás znakový jazyk bez problémů, no. Proto jsem to začal dělat. Přijde mi to fakt dobrý a přesně proto teďka tady spolu sedíme a fakt mě za chvilku něco naučíš, no. Už se těšíš. Takže Maxi, potřebuji nejdřív takový ty základní slova. Jak se řekne jedno? Jedno. Dobře, jak se řekne hubu? Huba. Huba, jako pusa, jako no. Huba. Pusa je tohle, jo? Jo. Takže jedno, huba. Držet. Držet. Dobře. Takže držubu. Držubu, to se dělá takhle, jo? Jo, držubu. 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 A jak se řekne, je mi to jedno? Je mi to jedno, to by mi pak mohl zvládnout i Adolf, doufám, že ty zvládne. Doufám. Dobře, jak se řekne, pracuj. Pracuj. A není tohle spíš jako... Ne. Jak se řekne, Dobře, takže pracuj je takhle teda, jo? Ano, pracuj. Dobře, je jedno, jako, jestli máš to je levou... To jedno, ale většinou pracuj je takhle. Jo, dobře, tohle je pracuj. OK, jak se řekne 1-2, to si ukazuje jedna, takhle? 1-2, dobře. Jak se řekne Einzwei, jak se řekne německy? Německy, Einzwei, to je jako dělej, nebo něco? No, jako Einzwei to je 1-2 německy, ale jestli to řekne stejně. O, německy, nebo mám spíš stejně. Nebo nemám mu to hajlovat a dělat Einzwei, nebo tak něco. To je stejně, Einzwei. Jo, dobře. Jak se řekne víte, koho v... dobře. To je jo. A jenom tohle je co? Tohle to takhle. A znamená něco jenom tohle? To je jo, jako jo. Jo, takže jo. No. Dobře. OK. Jak se řekne štika? Štika. Štika. To je ryba nebo fakt štika? To je ryba, jako štika. Jo, a druhé ryby nejsou jako vokoun, třeba vokoun. To už je složitý, ale je třeba žralok. Tohle je žralok, jo? Žralok. A jak je dinosaurus? Dinosaurus. Jako velký žralok. No. A delfín. Delfín je takhle? Jo. To je super, delfín. A to není ryba. Ryba je jak? Ryba. Štika. Dobře. Delfín. Víte, mi to ta delfína bude bavit hodně. Pracuj. Nečum. Ne, to takhle nečum. Nečum. Dobře. A držubu. A nečum ještě jednou je jak? Nečum. To je u nosu, jo? Nečum. Jo, nečum. Nečum. Dobře. Jak se řeknou Romové? Opa! Cip. Romové. Jak? Romové. Takhle? Jo, Romové. Proč takhle? A jak se řeknou jiný menšin? Jak se řeknou Vietnamci? Vietnamci. A Číňani? Číňani. Číňani a Vietnamci. Dobře, a Romové? Romové. A jak se řeknou Židi? Děti? Židi, takhle. Jak se řeknou Černoši? Černoši. To je strašně rasistický. Takhle. No právě. Dobře, jak se řekne Američan? Američan. Tohle je Američan? Jo. A jak se řekne Čech? Čech. Tohle je Čech? Jo. A Slovák? Slovák. Slovák. Vietnamec.
Kuchni Japonec. Japonec, takhle? Japonec. OK, jak se řekne, jak se řekne mrkev? Mrkev. Mrkev? Mrkev, dobře. Jak se řekne melou? Melou. Melou, dobře. Jak se řekne guláš? Guláš. Guláš? Dobře. A tohle něco bylo přece, to jsi mi ukazoval předtím. Jak se máš? Jo. Jak se máš? To vlastně, že si musíš takhle stimulovat na dafky toho. A jak, už můžu jako i nějakou větu, nebo jdeme jenom tvoříme slova? Můžeme i větu nějakou. Dobře. Ahoj, jak se máš? Je mi to jedno. Ahoj. Já si co mám čepit se naši. Dobrý. No. Ahoj. Ahoj. Jak se máš? To jsem jako na bradavku, jo. Jak se máš? Máš. Mně to je... Je mi to jedno. No. Takže ahoj. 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 Jak se máš? Je mi to jedno. Dobře, ty jsi ale krásná štika. Ty jsi ale krásná štika. A jakým háčkem děláš ten prst? Štika. Ty jsi ale krásná štika. Krásná štika, dobře. Jak to je, jak se řekne nečum a pracuj. Nečum a pracuj. Dobře, se bude učit určitě já Adolfi. Jak se řekne, něco těžký, no. Jak se řekne, budu mít show v televizi. Budu mít show. Show, tohle je show, jo. Jo, to je show jako vystoupení, jo, show v televizi. A nebude to A nebude to. Dobře, jak se řekne rybí file. Rybí fila. Dobře. Jak se řekne, viděl jsem Blade Hrocha. Blade, jo. Viděl jsem. Blade. Tohle je Blade, jo. Blade. Hrocha. A jak se řekne jednorožec? Jednorožec. A jak se řekne, viděl jsem srát jednorožce? Viděl jsem srát. Jednorožce. A srát duhu. Srát duhu. I love it. Dobře. Jak se řekne, učím youtubery znakový jazyk? Učím. Youtubery. Ještě jednou. YouTubery. Proč je youtubery dost podobný se slovem kau? YouTubery. Znakový jazyk. Ale tohle je sex, přece. Ne, sex je takhle. Jo, a tohle? Znakový jazyk. Jo, znakový jazyk je tohle. Dobře. Tak jo, ty jsi byl úžasnej. Zavolej mi Adolfina. Tak já budu Adolfina, dobře. Adolfine, jsi tady někde, potem. Adolfine. Ahoj Adolfine, já tě tady vítám. Zdravíme, mi to jedno, nečím na mě. Dobrý, těšíš se na to, ať tě naučím něco novýho? Mně mi to úplně jedno, ukaž mi nějakou zrakovou řeč a ji zkusím udělat se svýma ploutvičkama. Uvidíme, jestli to s těma ploutvima půjde. Takže budu a ukazuj. A co ti mám ukázat? Ukaž mi třeba, jak se ukazuje štika. Štika. Počkej. Udělal jsem to správně? Blbě. Štika. A nesečíš, když budu otevírat hubu? Zkuš to ještě jednou. Cinka! Moc mi to ne, jak se řekne drž hubu? Dobrý, tak další slovo. Drž hubu, jak se řekne drž hubu? Drž hubu. Blam, blam. Nejde mi to. Zkuš to ještě pořádně, Adolfine. Počkej. Drž hubu. Tak dobrý. Takhle vypadám vždycky, když dělám takovou řeč? Dáš to mi běhle. Rokisko, padám ti z ruky, nasvěci mě. A furt nemyslí na ty ženský. Jak se řekne ženská?
ženská, ženská. Ukázal jsem to správně? Já ti to už nám ukázal, si to jednou aspoň správně. Děkuji ti moc. Dobře, jak se řekne, štiky, zavolejte mi. Štiky, zavolejte mi. Ty vole, tak já to zkusím. Štiky, zavolejte mi! Dobrý? Jo, dobrý, ale zkuste ještě jednou pořádně. Štiky, zavolejte mi! Proč mluvím jak dement, nevím. Dobrý, další slovo? Další slovo, plankton. Cože? Plankton! To je zase za tvojí blbost. Ty nevíš, co je plankton? Ne. Plankton to jsou malý jako jikry. Jikry? No. Tak to nevím. Jo, tak tady panáček něco neví, aha! Tak, povídej dál, Adolfina. Já chci vědět, jak se řekne kapr. Kapr? Kapr. Kapr. To by skoro jde. Počkej, já si tam ty plotvědí z hlavě. Je to lepší? Je to lepší. Dobře. Až jak po. Se řekne, jak se řekne... rakovina. Rakovina, rakovina. Ty jak si ti rozlezí ty prsty, ukaž to vejš. Rakovina, rakovina. To neumím. Doufám, že mi neslyšeliš prostě. Doufám, že nemáš rakovinu. Nemám. Tak je mi to jedno. Doufám, že nemáš covida. Ty vole, covida, nemám, já jsem imunní. Ty máš covid? Nemám. Jak se řekne covid? Koronavirus. Ještě jedno? Koronavirus. Kašlu na to. Tak jo. Ne, kašlu na to, jak se ukazuje. Jo, kašlu na to. Kašlu na to. Jo, dobrý. Dobrý. Tak, další co máš nějaký ještě, Adolfina? Dobře, ještě, jak se řekne židle? Židle. Jak se řekne elektrický křeslo? Elektrický křeslo. No moc mi to nejde. Dobře, jak se řekne... Nečum na mě. Dokážeš mi odezírat zertu? Ano. Dobře, tak co říkám? Nečum na mě, je mi to jedno. Perfektní, ano, to jsem přesně říkal. Jak se řekne perfektní? Perfektní. Moc mi to nejde. To nevadí, Adolfine. Dobře. Hele, Maxi, vyzkoušíš náš teďka s Rockstarem, komu to jde líp a komu hůř? Ano, vyzkouším. Jdeme na to. Takže teď je tady test, jestli já si pamatuju všechno, co jsi mě naučil. Ano, přesně. Dobře, takže co mám ukázat jako první? Nečum na mě. Dobrý, je mi to jedno. Super. Yes. Dobrý. Srádu. Srádu. Výborně. Yes! Dobrá práce. A co tam máme dál? Delfín. Výborně. Dobrý. Pak tam máme, co tam máme dalšího? Co jsi mě, ještě, ne, to je zprostý. Co jsi mě to učil ještě? Jednorožec. Potom si pamatuju ještě ahoj, jak se máš. Jo, ahoj, jak se máš. To je ahoj. Ano. Jak se máš? To jak se máš, už trošku popletl. A jak se, takhle? Jenom se dráždím? Jak? Jo, jak se máš? Ahoj, jak se máš? Super. Ok. Štika. Hejka. Štika, proč? Nevím, proč mluvím magnetlišící, omlouvám se všem. No. Tohle, že jo, děláš to poprvé v životě, nevíš, jak to funguje, že jo. Tak já mám zvolat Adolfina, zkusím. Dobre, Adolfina, vyzkouším Adolfina. Tak, Adolfina, ti teďka vyzkouším, jo? Mě mi to jedno dělej. Dobrý, nečum na mě. Nečum na mě si řekne, nečum na mě! Jako jo, dobrý, dal si to, ale nic moc. Dál máme srátuhu. Srátuhu! Udá se to dobře? Ale jo, dalo se to. A zeptám se tě... Delfín. To si udělal perfektně. To no, protože udělal... jsem delfín, asi ne a delfín, ty vole. Štika. Štika. Jako,
zkus to ještě jednou. Štíle! Hika. Lepší? Co máš tou pusou a do pílu? Dobrý. Ahoj, jak se máš? Dobře, je mi to jedno. Takže, ahoj! Jak se lepší? Dobrý, tak přejdeme asi na odnosení. Ty vole, dobře, já jdu pro Rockstar a Rakisko! Takže, Rockstar, ukázal jsi to perfektně. A dávám ti 10 z 10. Děkuju ti. A prostě jak bys ohodnotil Adolfína teď? Dávám mu 2 z 10. Když budu hodnej, tak ti dám 3 z 10, ale kdyby byl zlej, tak ti dám 1 z 10. Rakisko, ty jsi přišel nejpřichomluvec, myslíš, že by ses na chvilku mohl vzdálit? Já bych si to tady s Maxíkem vyříkal. Adolfine, dobře, ale buď na něj hodnej, jo? Takže, kolik jsi mi dal? 1 z 10, jo? Ano, protože máš ploutva, takže tě přeoperuju na ruce. To je dobře, takže kdybych dal ruce, tak mi dáš víc, protože by mi to šlo líp, jako? Přesně tak. Dobře, ukaž mi tvoje ruce, jaký máš ruce ty. Ty máš ale krásný ruce, tak moment! Dnes natáčením Adolfina našeho autorského pořadu Učím youtubery znakový jazyk 6 pod značkou Učím youtubery znakový jazyk se stala tragická nehoda, poněvadž kontroverzní Adolfin neunesl pravdu do očí s kritikou od Maxe Krýna a získal tím nejmenší hodnocení všech dob 1 z 10, kdo ještě nikdo nikdy v životě na YouTube scéně nedostal. Adolfin proto na truc amputoval svou motorovou pilou Maxovi obě ruce proto, aby Max nemohl již učit youtubery znakový jazyk a nikoho, a jelikož byl Adolfin tak štědrý, tak mu přeoperoval na obě ruce ploutve.